Čau lidi u dnešního dobrého a prvního videa na mém kanále. A v dnešním videu bych si rád zahrál Minecraft na verzi 1.12.2. Takže já už to nebudu zdržovat, určitě tady dejte like a odběr a jdeme na to. OK, vytvořím teda svět a doufám, že se nespawn někde na blbým místě. OK, jsme tady. Jde tady se skočit, ale nejde tady běhat. Jasně. Nejde tady běhat, to je to blbý. To je hodně blbý, když nejde běhat, ale... Protože budu strašně pomalej. Počkej, proč já si netěším dřevo? To by někdy měla být ta bonus česká. Jsem se tady nastavil bonus českou. Tady. To je něco dobrýho. A tam je něco dobrýho, prosím. OK. Tak. Tady hromadu styků. A aspoň nějaký jídlo. OK, pobrám všechno i trůnu. A já si jdu teda pro nějaký kámen. Raději bych našel nějakou jeskyně přitom. Mým dnešním cílem na tenhle díl je asi najít nějaký železo, udělat si železný armor. Ono bude více dílů, to je jasný, prostě. Takže bych rád byl, abyste tady dali taky like na tohle video. A samozřejmě odběr, aby vám neunikly další díly z takovéhle dobré hry. Našel jsem to na stránkách, které jsem prostě náhodou našel, nebo spíš mi ukázali vlastně kamarádi. Kamarád jeden mi ukázal prostě stránku a já jsem se do toho tak zalíbil prostě. Já tam teďka docela pravidelně ale hraju, jako fakt hodně. Takže mám to docela rád, no. Jako nevím, jestli tady mám víc, jo, mám tady více světů. Mám tady mnohem více světů, než byste všichni očekávali. Mám, nevím, třeba 20 světů. Já mimochodem hraju i na mobilu. Mám taky svět svůj, tam už jsem našel dokonce i Ancient City. Nevím, jestli z toho úplně budou videa, ale asi možná budou. Úplně nevím, ještě se rozhodnu. Ale doufám, že ano. Je to... Rád bych vás upozornil na to, že za chvíli, nebo vlastně většina lidí, kteří vlastně už dělali třeba přijímačky na gymnázium, tak kdyby už by mohlo vědět výsledky. Já jsem dělal a postoupil jsem do Frenštatu pod Radhoštěm a doufám, že teda se mi tam bude líbit, no. Jinak jako byl jsem tam, ani nevím vlastně kolik mám bodů z těch přijímaček. Jenom vím, že jsem se tam dostal, což je i tak hodně dobrý. Takže je to, co jsem chtěl. Takže takže tak, no, prostě jsem z toho docela hodně happy, že se mi povedlo dostat na školu, kterou jsem chtěl se dostat. Ale... Takže klidně do komentářů napište, jestli vy jste se dostali do... Jestli jste teda dělali jakože snímačky a jestli jste se tam dostali. Já doufám, že teda tady nepotkám žádný moby. A zatím je nepotkám. Počkám, že mi to někdo nastavil bez mobu, ne? Normál.
Tak já nevím, to je. Dneska má nějaké asi laky, nebo co se děje. No. Jinak jako taky mi do komentářů můžete napsat, jestli chcete, jestli hrajete Minecraft. Protože podle mě, nebo jestli si třeba vidějí Minecraft film. Taková častá otázka. Hlavně mezi mladými lidma. Viděl jsem Minecraft film. Vždycky říkám, ne. Já jsem totiž na Minecraft filmu ještě nebyl. A nevím, jestli tam ani budu, protože vlastně už není ani v kinech, ale našel jsem jinou verzi Minecraft filmu. A to je na Prehraj to. A prostě nevím proč. Ale je to tam ve některé scénky, tam jsou vlastně ve lepší kvalitě. A některé scénky jsou strašně ve špatné kvalitě, že to ani nevypadá jako film. Prostě to vypadá, jak kdyby to někdo udělal. A vypadá to hrozně. Já jsem se na to díval. A prostě vypadalo to strašně. Ale někdy to vypadalo hodně dobře, jako z toho kina, nebo jako z toho traileru. Ale prostě jiné scénky tak nevypadaly. Vypadalo prostě, jak kdyby to prostě naeditoval nějaké pětiletec, jako nějaký prostě kluk, který nikdy v životě nic nedělal. Což jako nechcete vidět, jak to vypadá. Nebo jakože můžete se podívat a sami uvidíte, že některé scénky jsou opravdu dobré, některé fakt ne. Každopádně, já jdu najít nějaký želez, protože tady už dlouho nic nedělám, jenom jsem natěžil pár uhlí, ale jinak opravdu nic. Já teda, no, já nevím, jestli budu potřebovat tolik uhlí. Mě natěžím třeba stack uhlí a to bude stačit. Okay. Každopádně do budoucna na tomhle kanále by měly vycházet videa asi, uvidíme, jak to ještě budu stíhat, ale asi možná každý den 2, jako, záleží v jaký den. Možná někdy uvedu ve jiných videích, kdy budou vycházet videa. Každopádně budu se snažit jako vydávat každý den. Spíš co nejvíc. Nice. To není to jeskyně, to prostě tunel. Ale i v něm se může něco nacházet. Třeba jako další uhlí. Ok, tak já to prostě natěžím. Jako nic proti tomu. Aspoň mám trochu CS. Každopádně čím více lajků. No vlastně, já si udělám teďka asi nějaký prostě nějaký cíl. Kolik lajků by tak měl být? Tak pro začátek na první video na tomto kanále, tak asi třeba 10 lajků. Ale do budoucna bych chtěl vám říct, že třeba čím více odběru tady bude, tím lepší vlastně budou ty videa. Protože jo, Minecraft teďka hraje hodně lidí. Jako já jsem se snažil vybrat co nejlepší video. Jo. Akorát, že jako já moc toho nemám na co. Takže prostě jsem si vybral stránku, která jako našel jsem teda ten kamarád mi prostě řekl, hledě, tady je stránka, na které můžeš hrát starší verze Minecraftu. Tak já jsem si řekl, dobře, tak můžu o tom vlastně i natočit nějaký to video, že? Tak prostě jsem šel natáčet o tomhle. Každopádně rád bych třeba našel vesnici. Ale prostě ten pohyb je tady strašný. Příště bych třeba zkusil nějakou hororovku. Možná. No. Jako já a třeba když budu mít 100 odběratelů,
Jo, jakože každopádně. Nejvíce odběratelů z naší třídy má jako zase kluk a to má 250. A já bych ho rád někdy pokořil. No, každopádně nějak trochu nestíhám. Protože už bude už je 10 minut a já nemám ani trochu času. Každopádně to bychom mohli nechat na příští díl. Začíná zapadat slunce a příště bude další video. Možná i dneska bude video, já nevím ještě, jak to bude stíhat, ale možná i dneska bude pokračování, takže ještě, když se na tohle zhlednete, tak určitě neopouštějte můj kanál na dobro. A já se s váma tímto loučím a nashledanou. Děkuji moc za sledování tohoto videa.